Mostecká policie kontroluje váhu nákladních aut. Dnešního dne probíhá akce dopravní policie, kdy se policisté zaměřují na kontrolu hmotnosti nákladních vozidel. Vytipováváme vozidla, která vozí náklad, a zjišťujeme, zda nejsou přetížená. Toto vážení provádíme z důvodu jednak k zajištění bezpečnosti silničního provozu a také proto, aby nedocházelo k poškozování silničních komunikacích. Toto vážení provádíme několikrát do měsíce. Dnešního dne jsme použili mobilní váhy, které jsme obdrželi od mosteckého magistrátu, a vlastně je to taková premiéra, protože dnešního dne měříme hmotnost vlastně díky těmto váhám poprvé. Dneska jsme zkontrolovali a kontrolně se zvážili celkem 6 vozidel, s tím, že přestupku ohledně vážení jsme zjistili 3 přestupky v tomto směru, a za to nese odpovědnost tak řidič, tak i dopravce, s tím, že řidiči za to hrozí, když prostě překročí maximální povolenou hmotnost vozidla nebo soupravy vozidel nebo hmotnosti na nápravu, tak mu za to hrozí velká pokuta až do výše 15 000 korun. Tento přestupek je pro řidiče bodovaný 3 body. Dopravci za to hrozí sankce ve správním řízení až do výše 50 000 korun. Po případě, pokud to nebude řešeno v příkazním řízení, tak až 500 000. Honza Vraný, eMostecko.cz.